No a teď tady máme velice exotický vůz Toyota Corolla Super 2000.
Klučovou. Druhou nejrychlejší posádku ve skupině S2000 a ve třídě S2000. Jiný výsledek, a to fungovalo hezky, jeli jsme poprvé spolu a taky jako spolete znovy, bezpadně nám to fungovalo a nádherný rychlostní vložky. Škoda, že tu předposlední zrušili, protože tam byla nejzajímavější a tam jsme nejvíc vydělávali. Tak a na rampu zvu.